nazdar, tak vítejte u reportu z druhého týdne. Není tady moc fotek, bude to krátký, protože druhý týden se toho moc nedělo. Byly vlastně kytky jenom zalívány normálně vodou, která byla zbavená chloru, nic extra, žádný hnojiva. Ani zalívány vlastně moc nebyly, protože ta voda se držela v těch květináčích, ten objem té půdy je tam fakt velký. Takže vlastně byly jenom občas dostřikovaný, když mi přišlo, že jsou moc suchý, ale byla tam jenom jedna pořádná zálivka, cca 400-500 ml na rostlinu. Nejrychleji zatím roste Gorilla Cookies. Ta rostlinka je dost robustní, fakt jako roste mnohem rychleji než ty ostatní, tak uvidíme, jestli se tady ten trend toho bude držet. No a pak tady mám další gelato, která teda roste taky docela rychle, akorát ta má ten stonek prostě o dost tenší. Takže uvidíme, jestli s tím ve výsledku něco udělám, nebo jestli to nechám bejt. Uvidíme, jak se zachová za pár dní ta kytička, jestli náhodou třeba nestlousne ten stonek. Ale jestli nestlousne, tak je možný, že budu dosypávat hlínu kvůli stabilitě. No a Milky Way F1, ta je taková něco mezi gorilou a mezi gelátem, ta roste tak středně rychle. Stonek má tak jako středně tlustý, ne úplně tak tlustý jak gorila, ale zároveň to není úplně tkanička jak u toho geláta. No a věci se začaly dít teda až ke konci druhého týdne, tohle je poslední den týdne 2, tudíž den 14. No a během těch posledních 2 dnů, jakože den 12 až 14, tak začal ten růst hodně zrychlovat. Tady můžeme vidět tu gorilu, která je zase na první fotce, protože je největší. A ta teda jede bomby, tahá se trošku do výšky, ale ne úplně nějak extrémně. A zároveň tomu hodně rychle se zvětšily ty jednocípí lístky a ty trojcípí lístky už jsou taky jako dost velký oproti těm ostatním, takže gorila ta jede prostě hrozný bomby. A říkám, ten růst začal teďka až 12. den a za ty 2 dny ta rostlina udělala víc progresu než za první týden, co se týče jako objemu listu, který může fotosyntetizovat, takže je úplně brutální. Jako druhý tady máme gelato, který, jak jsem řekl, furt má ten tenký stonek, tudíž jsem se rozhodl, že dosypu, to uvidíte na reportu z týdne 3, který vyjde za týden. Každopádně nechci, aby se mi rostlinka při poryvu třeba nějakého silnějšího větru zlomila, tak to prostě pojistím tím, že dosypu 2-3 čísla hlíny, aby to trošku mělo oporu ten stonek. Většinou to dělám tak, že zasypávám maximálně po ty děložní lístky. A gelato jinak roste dobře, barvu má pěknou, je teda menší než ta gorila, ale s tím se dá asi počítat, protože je zhruba stejně velká jak ten Milky Way, ten je teda trošičku větší. A tam jsem spokojený zhruba se vším, tam není jakoby nic, co by mě překvapilo, zároveň to není nic, co by bylo nějak jako nedostatečný. Ta kytka roste pěkně, je hezky zelená, stonek má teda tlustší než gelato, takže tam není potřeba dosypávat, ale zároveň je furt menší než ta gorila. Takže tohle by byl týden 2. A jelikož ten vigorózní růst začíná teď, tak na začátku týdnu 3 v dalším reportu uvidíte, jak hnojím. A tohle by vlastně bylo všechno pro týden 2. A myslím si, že díky tomu, že tady tyhle ty poslední 2 dny, týdne 2, byly fakt jako rychlí, co se týče růstu, tak rostlinky už vystřelí v týdnu 3 a určitě se máte na co těšit. Tak jo, díky, že jste sledovali týden 2. Byl to takový kratší report, takový hodně lackluster, ale to asi nevadí, protože se toho moc nedělo a nedokázal bych tady o tom básnit asi 4 hodiny. Takže se vidíme u týdne 3, protože tam teprve začne ten pravý masakr, tam začne hnojení, tam začne low stress training a ty kytky konečně porostou pořádně rychle a budou se člověku vyvíjet před očima.